Českou kompetitivní scénu od včerejška hýbe informace, že by se do druhé nejvyšší soutěže Hitpointu, Hitpoint Challengers, měl zapojit do letního Splitu Opat. Populární streamer je v komunitě hráčů známý především tím, že byl v opilosti a po problémovém chování vyveden, třeba i z eventu Hitpoint Finals. Na svém streamu se svým chováním přibližuje Tylerovi, prošel turbulentním vztahem s Holakis, streamoval automaty na Maltě a natáčel se zakrvácený a jeho Twitter je poklad. Herně se ale samozřejmě jedná o velmi zajímavého hráče. Jednu dobu dokonce LPčka mi patřil do top 3 na domácí scéně. Zcela jistě by si tak rankem namazal všechny hráče v lize. Kompetitiv ale samozřejmě není solo queue. Otázka je tak jeho champion pool a přístup. O jeho služby by měla mít zájem organizace Glor. Ta byla pod palbou kritiky už minulý ročník kvůli svému přístupu k soutěži a hráčům, které zaměstnávala. Tady se jedná o další kontroverzní krok. Opatu si včera s týmem zahrál, streamoval skrimy. To samo o sobě je hodně atypické. A pro fanouška kompetitivního lolka to byla dost bizarní podívaná. Týmová komunikace byla extrémně zvláštní, Opat alt-taboval na probuildy během hry, celkově to byla hodně bizarní atmosféra. Na druhou stranu marketingově musím uznat, že se jedná o geniální tah. Taky už jen tím, že tomu vlastně dělám reklamu i já. Po návratu Herdina na kompetitivní scénu s týmem Play with Soul se tak jedná o další velmi zajímavý pokus. Jak se na celou situaci díváte vy? Jak koukáte na Opata jako hráče, osobu, streamera? A jak na organizaci Glor a na tuhle marketingovou strategii? Stompnul by Opat druhou českou ligu? Dejte vědět do komentářů, budeme moc rádi, stejně tak budeme rádi za odběr a like na tomto videu a uvidíme se příště.